Krásné dobré ráno, já jsem momentálně v práci po dlouhé době, protože jsem skončila snad, no, v úterý ve středu jsem skončila, od té doby jsem měla volno, protože mi to tak vyšlo, takže dneska pondělí a dneska začínám a dneska to mám vlastně taky zítřek a až sobota neděle, takže, no a minulý týden byla jsem na brigádě, byla jsem s přítelem a prostě jsem si odpočinula upřímně. Přítel měl zápas, tak byla by docela zápas. No a dneska jsou dopuštuté v práci, myslím. Já vás zdravím u dnešního videa. Dnešní video bude klasicky další vlog. Uvidíme, jestli vyjde tento pátek nebo třeba až pondělí. Uvidíme. Už jsem začala tento vlog v práci a já se vám ozývám teďka až o 7:30. Já jsem si dávala šlofíka, protože mě nebylo po práci absolutně dobře. A potřebovala jsem se nějak jako, potřebovala jsem si odpočinout. Ale po práci jsem byla v Pepku. A jak jsem se vám zmiňovala, že jako se plánu stěhovat, tak začínám si jako kupovat takové drobnůstky a blbůstky do toho bytečku. Když vlastně teďka si něco koupím, tak potom na tom ušetřím, že jo? Mám si to potom řešit a budu řešit jenom ty nejdůležitější věci. Koupila jsem si tam tady tyhle za 90 korun dvě skleničky. Je to z nějaké té kolekce Easter, Pepko Easter. Jsou tam dvě a jsou tady takové, mají tam takové, není to čisté, čiré sklo, ale chápem se. Takže dvě, třeba na takový nějaký drinčík, na cokoliv, na pití. Tu mám další tady takové skleničky. Taky třeba na šťávu, na kafe, na latte, jo, na malé. A prostě tady tyto skleničky se mi naprosto líbí. A má to 320 ml, jsou tam 4 a to stálo taky 90 korun, takže za 4 úplně ideálka. Ještě potom nějaké velké, vyšší si budu kupovat samozřejmě, ale teďka zatím stačí tady tyhle a tak jsou krásné, takže já jsem spokojená. No a to byl můj nákup v Pepku. Já si budu takhle postupně a pomalinku začínat jako kupovat takové ty drobnůstky, blbůstky, protože potom prostě zbytečně budu utrácet nad těmato věcma. Takže teďka budu radši utrácet a peníze se nechám na ty důležitější věci, jako je gauč, jo, prostě ty důležité. Já mám zítra o 9:30 jízdy, takže vás s sebou vezmu na jízdy. A jo, potom do odpoledne do práce, jízdy mám od 9:30 do 11:00, chvíli čas, pauzička, odpočinek a pak jdu do práce a pak mám volníčko, takže se těším zase. A tak. Krásné dobré ráno, dneska je úterý, já teďka půjdu na autoškolu a pak mám čas, takže jdu dom a půjdu domů a pojím, nachystám se a půjdu do práce. Hej, já už jsem se vrátila. Dneska úplně v pohodě, jeli jsme ještě mimo jako město a potom už další jízdu pojedem do města, ale jako to takových těch menších. No a v pohodě všechno, lepší než minule, akorát mě prostě dělá problém rozjezd. Prostě spojka, plyn, dá mi prostě problém rozjezd, ale to bude v pohodě, to pochopím, pak v pořádku to bude, každému nejde hned všechno ze začátku. Takže tak, dneska se mi jeli snad 4 kruháče nebo kolik, no. No, jelikož my doma nemáme nic na jídlo a našla jsem takové ty čínské nudle a zeleninovou směs brokolicí a páky, tak si párek s tou směsí udělám na panvičce, trošku si to zahustím a dám si do toho ty nudle a hotov son.
věřím tomu, že to bude dobré. Takže a nic se mi nějak vymýšlet nechce, ani jako nemám na to energii a čas bych jako měla, ale chci si ještě před prázdnou odpočinout. Takže tak. Vyšlo z toho něco takového. Je tam zelenina, maso, plecko, taky maso a trochu šťávy z masa vepřového, protože jsme pekli vypečky, tak jako ta šťáva trošku jsem mu tam dala, aby to mělo něco jako chuť. Vypadá to úplně mega dobře, voní to hezky, takže si myslím, že to snědku bude. Pojďme to spolu zkusit, abyste mě věřili, že to normálně jím. Ty nudle jsem si dala potom ještě na tu pánvičku osmažit s tím masem, párkem a s tou zeleninou, aby to chytlo jako takovou tu chuť. A potom jsem tam dala tu šťávu z toho masa. Výborné. Momentálně nacházím v práci, je 6 a jsem dneska namalovaná. Měla jsem tu chuť se namalovat, takže jsem se namalovala jako full face a cítím se úplně znovu zrozená. Takže asi teďka budu mít zase takovou tu chvíli, že se budu malovat, protože budu chtít se cítit hezká a potom mě zase přepne a chvilkama zase nebudu vůbec malovat. Dneska jsem pokoupila v DM v Rossmanu a šampo, no já vám to potom ukážu. Good morning. Dneska je středa, I guess, jo. Středa, já mám konečně volno pořádně. Ale stejně jsem spala jenom do 8:30. Tak je právě chtěla vyspat. Ale nemůžu, protože prostě nevím proč. Jdu si vyčistit zuby. A dneska toho mám na kontě moc. Musím umyt koupelnu. A v pokojičku musím prostě vytřít, vysát, ale tak to je klasika, kterou jako dělám furt. A nikdo si toho nikdy nevšímá. Ale jo. To vypadá, kdybych si nepřeslekla tričko, ale ty trička mají úplně stejnou barvu a přeslekla jsem si ho. Dělám si tady kávu. Tohle je můj outfit of the day. Zara, Pull&Bear, Air Force. A ještě si na to dám vestu. A tak. Já se vám dneska po pár dnech ozývám. Vůbec nevím, kdy jsem se vám naposledy ozvala, ale dneska je pátek, dneska je nádherně. Je 3:45 a já jsem před chvilkou dojela, my jsme byli s přítelem v zoo, tak jsme se to tak pěkně užili a prostě jo, je krásně, až na to, že je trošku občas fouk a takový studený vítr, tak je zimečka, ale fakt jako je nádherně. No a já jsem dneska doma už, protože jdu o víkendu do práce. Tak je to takové, prostě nevím, už moc se mi nechce do práce, protože vím, že bude hezké počasí a já prostě budu někde zalezla, protože nevím. No, takže tak, byli jsme teda v zoo, kde jsme si to užili, bylo tam hrozně moc lidí a najedli jsme se, on si koupil plyšáka, protože já z poslední návštěvy myslím, nebo před poslední návštěvy zoo mám tady tu vydřidušku, my říkáme vydřiduška a on si koupil rejnoka a ještě musíme vymyslet pro něho jméno. Takže tak. No a já dneska už nebudu dělat nic, já si jdu tady písat do mého deníku, jdu si ještě do diáře napsat spoustu věcí, které prostě mám v hlavě nebo držím v telefonu a potřebuji napsat do diáře, abych na ně nezapomněla.
No a tento vlog budu pokračovat až do příštího týdne, protože proto. Já jdu momentálně do sklepa. Já se bojím sklepa, já se tam bojím chodit prostě. Jdu tam pro nějakou krepicu, pro nějakou plastovou. Doufám, že tam bude. Chtěla bych si to vyřešit. Jsem tady zbytečně. Krásné dobré ráno, dneska je sobota a já mám celý den v práci a mám být hezky. Ještě před Velikonocma, no, nemám ráda Velikonoce, přijde mi to jako zbytečný svátek. Chápu, že pro někoho to je důležitý svátek, protože třeba křesťané jako to řeší, nebo někteří jo, někteří ne, chápem se, prostě nebíjte mě za to. No a prostě nechce se mě tu být dneska, protože vím, že je hezky a že jsem mohla dělat něco jiného. A tak no, ale teď to bude tak celou dobu, až do podzimu zase, protože bude léto, zítra se mění čas. Takže, nebo jakože z dneška na zítře? Nebo z neděle na pondělí? Momentálně je 16:50 a já už mám půlku směny za sebou, díky bohu. Dneska to je šílené, všechno mě bolí, je mi špatně, mám křečky v břiše, protože mám své dny a prostě tento měsíc to je hrozně šílené, hrozně bolavé. A co bych dala za to, abych už byla doma, nebo bych ležela teď doma v posteli, prostě šílený dneska.